Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 20. února 2023 a já vás vítám po delší době u Bleskových zpráv. První zprávě se budeme věnovat zatím neinaugurovanému prezidentovi Petru Pavlovi, který se jako hlavní nákupčí v polských tržnicích vrátil z Mnichovské bezpečnostní konference a napsal: Ukrajinci umírají a budou bohužel dále umírat. Může dojít k situaci, kdy si sami vyhodnotí, že cena za osvobození dosud okupovaného území je příliš vysoká a zdroje nedostatečné. Takové rozhodnutí ale mohou učinit jen oni sami. Prohlášení Petra Pavla po Mnichovské bezpečnostní konferenci pobouřilo jeho ukrajinskou propagandou napumpované příznivce. Pavel se po své návštěvě Mnichova vyjádřil na sociálních sítích budoucnosti Ukrajiny. Podle něj totiž může dojít k situaci, kdy si Ukrajinci vyhodnotí, že cena za jejich snahu dobít území, která teď patří Rusku, je příliš vysoká a zdroje nedostatečné. Takovými to výroky říkáme jen toto. Za prvé, válečné cíle Ukrajiny stanovuje NATO. A za druhé, NATO se Ruska pořád bojí. Oboje je možná pravda, ale oboje je špatně, kritizuje Pavla jeden z uživatelů sociální sítě. Vaše vyjádření bylo trochu nešťastné a rozmazávat to už teď nemá cenu, kritizuje o další. Tady mě poslouchej, nezasahuj do záležitostí Ukrajinců a pokud zasahuješ, tak dej své vojáky. Ne, tak dej letadla, tanky a dívej se z úkrytu, jak naši kluci bojují, zatímco ty sedíš na gauči. Obul se do Pavla komentující z Ukrajiny. Většina uživatelů však poznamenala, že konečně se někdo dívá na konflikt na Ukrajině realisticky. A teď se podíváme, co píše Bloomberg. Rusko a Čína drží kontrolu nad globální potravinovou bezpečností. Konflikt Ruska s Ukrajinou prozradil roli hnojiv a těch, kdo je ovládají, jako strategické řídící páky globálního vlivu. Kromě humanitárních ohledů je to vědomí toho, že velká část světa spoléhá na dodávky většiny hnojiv jen na několik zemí, zejména Rusko, jeho spojenec Bělorusko a Čína, což vyvolává obavy ve světových metropolích, píše se v článku. Role hnojiv je při zajišťování potravinové bezpečnosti země stejně důležitá jako role semen. Pokud máte plný žaludek, můžete chránit svůj domov, můžete chránit své hranice, můžete chránit svou ekonomiku, řekl Uday Shankar Avasthy, výkonný ředitel a generální ředitel Indian Fertilizer Farmers Cooperative, největšího výrobce hnojiv v Indii. Další zprávy se podíváme do Ukrajiny. Ukrajinské jednotky nemají v úmyslu zadržovat Bachmut za každou cenu. Město budou držet, dokud to bude rozumné, řekl v rozhovoru Zelenský. Není to mimořádně velké město. Je důležité, aby jsme ho bránili, ale ne za každou cenu, tak aby všichni zemřeli. Budeme bojovat, dokud to bude rozumné. Rusové se potom budou chtít posunout dále na Kramatorsk a Slaviansk, na hranice Donbasu a k Dněpru. Pokud budou moci, odvoláváme a mezi tím připravujeme další protiútok, řekl ukrajinský prezident v rozhovoru pro italské noviny Corriere della Sera. A teď se podíváme do Amsterdamu. Akce proti dodávkám zbraní Ukrajině proti válce a za mír včera proběhla v Amsterdamu. Demonstranti s bílými vlajkami a plakáty proti válce apelovali na úřady, aby ukončili podporu bojů.
Zůstáváme na Ukrajině. Ukrajinská média uvádějí, že Biden je už na Ukrajině a že se střetl se Zelenským v Kyjevě. Mezitím je letecká pohotovost vyhlášená v Kyjevu a na celém zbytku Ukrajiny. V další zprávě se podíváme do Běloruska. Alexandr Lukašenko v rozhovoru s reportérem BBC otevřeně naznačil vstup Běloruska do války na Ukrajině, a to prý kvůli ochraně územní celistvosti Ukrajiny. Uběhne ještě trochu času a Bělorusko ochrání bezpečnost svou i Ukrajiny, přesně jako Rusko ochránilo invazí na Ukrajinu svoji bezpečnost. Polsko podle Lukašenka usiluje o anexi západní části Ukrajiny a kolektivní západ se prý zbláznil natolik, že už to dál nejde. Přípravy na mobilizaci v zemích Evropy se prý zrychlují. Vojáci žádají po obcích, městech a firmách jmenné a profesní seznamy plnoletých mužů. A zpátky na Ukrajinu. Ukrajina dostane moderní stíhačky až po válce, oznámil britský ministr obrany. Šéf NATO Stoltenberg mezitím odmítl dodat kazetovou a fosforovou munici, kterou na mnichovské bezpečnostní konferenci žádal Kyjev. A jsme ve Francii. Macron prý podle Zelenského marní čas, když se usiluje o dialog s Ruskem, který považuje za zbytečný. Francouzský prezident Emmanuel Macron v rozhovoru pro žurnál Dimanche zveřejnil v sobotu, že chce, aby bylo Rusko ve válce Ruska s Ukrajinou poražené, ale nikoliv rozdrcené. Další zprávy se podíváme do Maďarska. Orbán označil skutečného nepřítele a nemoc, které všichni v Evropské unii čelíme. Podle jeho názoru je to inflace a virus se nazývá sankce Bruselu. Cílem bylo Rusko, ale zasažená byla Evropa. Není to tak dávno, kdy Brusel sliboval, že protiruské sankce skoncují s válkou. Přešel rok a konec vojny se k nám nepřibližuje, spíš se vzdaluje. Slíbili též, že sankce se nerozšíří na energetiku, a potom to udělali. Cena zemního plynu se mnohonásobně zvýšila a koncem srpna dosáhla úroveň 350 eur. To je rekord, něco, co lidé si nepamatují, uvedl maďarský premiér. A teď je skutečně zajímavá zpráva. Zločinci z Pfizeru jdou před soud. Případ whistleblowerky farmaceutické společnosti Pfizer se posunul o stupeň výš. Vedoucí klinických studií Brooke Jacksonová, která zažalovala Pfizer ohledně testování vakcín proti covidu, oznámila, že pro její případ již bylo stanoveno datum soudu. Pokud po celou dobu covidismu sledujete pozadí, které je mainstreamem záměrně zamlčováno, pak jistě víte, že od samého počátku na nekalé praktiky nejžalovanější firmy světa Pfizeru upozorňuje Brooke Jacksonová, která jako první předložila ještě na přelomu let 2020 až 2021 důkazy o sfalšovaných studiích genových přípravků. Pokud znáte historii této zločinecké firmy, pak dobře víte, že již v době, kdy přišla s genovými injekcemi, měla za sebou 10 000, ne-li víc, mrtvých a tolik žalob, kolik nebylo podáno na žádnou jinou firmu na světě. Ze všech žalob, v nichž figurovalo značné množství mrtvých, vyvázla tato firma jen s pokutou, která byla nižší než celkové výdělky v dané kauze. Nikdy nebyl jediný zástupce firmy odsouzen do vězení, což jen potvrzuje, že skuteční vlastníci skrytí za investičními giganty, jako je BlackRock a Vanguard, mají zřejmě neskutečný vliv. Soud byl stanoven na 1. března 2023. Držíme palce. Podíváme se do Číny. Pokud Čína podpoří Rusko, vypukne světová válka.
třetí světová válka, vyhrožuje Zelenský. Slova ukrajinského prezidenta přicházejí potom, kdy čínské ministerstvo zahraničních věcí varovalo Washington, aby se nemíchal do vztahů Pekingu a Moskvy. V další zprávě se podíváme do Polska. Bývalý polský prezident Lech Walesa, známý svými protiruskými prohlášeními, řekl, že kvůli vysoké inflaci v zemi rychle schudl, cituje ho Super Express, důchod mi už mnoho let neroste, všechny indexace mě nějak minuly. Jídlo je teď drahé, takže se mi snižují porce na snídani, oběd a večeři. Nejsem s tím spokojený, řekl politik. Walesa přiznal, že měsíčně dostává více než 11 až 13 tisíc zlotých čistého, což je od 55 do 65 tisíc korun, což lze u průměrného důchodce považovat za astronomickou částku. To ale bývalému prezidentovi nestačí, protože inflace v Polsku láme rekordy a požírá všechny peníze, píše se v článku. A teď k nám domů. Není to žádné překvapení, vláda dnes schválila návrh novely se snížením červnové mimořádné valorizace důchodu. Tento krok kabinet zdůvodnil snahou zpomalit zadlužování. Cítili jsme nutnost sáhnout do toho mechanismu i z hlediska obecné spravedlnosti, mezigenerační solidarity a udržitelnosti do budoucna, vysvětlil premiér Petr Fiala. Sněmovna by měla normu schvalovat na mimořádné schůzi 28. února. Poslanci ANO a SPD přijetí zákona chtějí bránit. Jedná se samozřejmě o okradení těch nejzranitelnějších. Jsme v Holandsku. 17 ruských diplomatů musí opustit Nizozemsko v rámci nizozemského rozhodnutí o vyrovnání počtu diplomatických pracovníků pracujících v obou zemí, uvedl Jan Svilens, šéf nizozemské vojenské zpravodajské a bezpečnostní služby. Dříve bylo řečeno, že se situace dotkne asi 10 lidí. Svilens také potvrdil, že Nizozemsko přestalo přijímat nové lidi, o kterých je známo, že jsou členy ruské rozvědky. A zpět do Polska. Varšava oznámila Minsku, že od 21. února zakáže pohyb kamionů přes poslední funkční kontrolní stanoviště, kromě těch, které jsou registrované v Evropské unii a Evropském sdružení volného obchodu. V další zprávě se podíváme do Japonska. Premiér Fumio Kishida říká, že Japonsko poskytne Ukrajině pomoc ve výši 5,5 miliardy dolarů. V další zprávě se nám Petr Pavel vyjádří k návrhu o valorizaci. Je důležité mít informace o tom, zda to je jediné možné a nejlepší řešení. Nejsem nyní schopen říci, zda zákon podepíšu. A nyní se podíváme do Finska. Finská premiérka Sanna Marinová poděkovala Spojeným státům za účast ve válce na Ukrajině a řekla, že pokud Rusko vyhraje, svět čeká desetiletí válek. Pokud Ukrajina nevyhraje vojnu, uvidíme desetiletí válek. Pokud by Ukrajina nevyhrála, vyslali bychom takovou zprávu, že můžete napadnout jinou zem a mít z toho prospěch. Musíme se postarat o to, aby skutečně vyhráli. Jsem vděčná za podporu a účast Spojených států v této válce, ale zároveň si myslím, že neděláme proto dost. Musíme udělat ještě více, musíme si být jistí, že vyhrají a musíme dát Ukrajincům všechno, co potřebují, aby vyhráli válku, řekla Marinová. V další zprávě se podíváme na Nord Stream. Biden sabotáží Nord Stream porušil americkou ústavu, co víc poškozuje princip individuální svobody. Vláda, která tajně páchá válečné zločiny,
nebo média, které před ní zavírají oči. Nyní ve vlně proti ruské nenávisti, která se přehnala Spojenými státy a bubnovaní na bubny války v Americe prezidenta Bidena, jsou obě tyto ingredience, píše americké vydání The Washington Times. Sabotáž Nord Streamu byla válečným aktem spáchaným v rozporu s ústavou Spojených států. Autor článku považuje činy amerického vůdce za zločinecké, když zaútočil na Rusko a Německo tím, že věděl, že na to nejsou důvody. Zpátky do Číny. Čína podporuje ruský návrh rezoluce o vyšetřování výbuchu na plynovodech Nord Stream 2, uvedlo stále zastoupení Číny při OSN. Zpátky na Ukrajinu. Účelem Bidenovy návštěvy v Kyjevu byl oznámit Zelenskému, že Spojené státy americké tady jsou, aby zůstaly. Neodcházíme, citovala prezidenta CNN. Na jedné straně jde o určitě velkolepý a silný krok z hlediska propagandy a na druhé straně Biden osobně rozbíjí zbytky starého světa, který už šel do šrotu, a ubezpečení, že Spojené státy zůstanou na Ukrajině, jsou jen slova. Můžou zůstat jenom tam, kde je Rusko nemůže vyhnat. Rozsah potenciální přítomnosti Ameriky na Ukrajině je příliš široký a budoucí varianty struktury země se mohou vyvíjet podle korejského nebo podle vietnamského scénáře s úplným vyhnáním Američanů. A připomínám, že zatím nevidíme žádné náznaky uvolnění. Strany zvyšují své sázky a rétoriku a o mírovém urovnání se nemluví. Před návštěvou Joe Bidena v Kyjevě došlo ke kontaktu s ruskou stranou. Američané se krátce před cestou prezidenta Joe Bidena do Kyjeva spojili s Rusy a blíže nespecifikovaným způsobem vykomunikovali, že cesta vlakem amerického prezidenta s doprovodem i jeho návrat proběhnou bez problémů. Podle agentury AP to v pondělí uvedl Bílý dům. Vážení posluchači, to je poslední zpráva z bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.